V pátek 19. října proběhla v knihkupectví Luxor autogramiáda nové knihy ministra Schwarzenberga Knížecí život. Za účasti spisovatele a komentátora Karla Hvižděly Karel Schwarzenberg odpovídal na dotazy přítomných, kteří zcela zaplnili k prasknutí prostor, kde autogramiáda probíhala. Karel Schwarzenberg odpovídal na mnohé dotazy, mezi jiným i na dotaz, který položil redaktor webvize.cz. Zeptám se divákům, posluchačům, jestli nemáte nějakou otázku na naše protagonisty, na autory. Já bych se zeptal, pane ministře, vy mě připomínáte jednoho amerického prezidenta, asi víte kterého. Ronald Reagan nastupoval také přibližně v tom věku, blízký vám. Také se o něm říká, že podřimoval, ale byl velice čilý, když rozmlouval s lidmi, kteří mu dávali instrukce ohledně těch, se kterými se potom bavil, které potom přemlouval, na které měl vliv. A za druhé, že je to člověk podobný vám po stránce morální. Já se totiž domnívám, že u nás morálka taje jak jarní sníh, že už skoro vůbec žádná není, protože my se tady bavíme o třech lidech, kteří díky tomu, že byli v komunistické straně, tak souhlasili s okupací, souhlasili s normalizací a s tím vším, co bylo v 50. letech. Jako kdyby vůbec se nemluvilo o tom, že tady byla morálka lepší a přesto mají tolik hlasů, jak o tom média hovoří. Co na to říkáte? Já bych je mi těžko se k tomu vyjadřovat, poněvadž přiznávám, já jsem měl ohromnou výhodu. Jak jsem žil v zahraničí, tak jsem ani nebyl v pokušení, ani nebyl pod takovým tlakem, jako lidi, kteří byli tady. Tudíž, ale když člověk něco nezažije sám, tak by měl být opatrný v soudění. To je za jedna věc. Já některým si vytíkám, co se týká prezidentského úřadu, ještě něco víc. A sice, že v té straně rodné vydrželi až do zimy 89. A z odpuštění to aspoň svědčí o tom, že jejich politická prozíravost nebyla příliš veliká. A že by hlava státu měla mít trošku víc politické instinktu. O morálce nechci soudit z důvodu, který se vám říká, to nechci posuzovat. Já jsem nebyl pokušen, ani nebyl pod tlakem, který oni byli vystaveni. O tom bych nechtěl rád soudit. Ale z odpuštění v roce 89 začala prestrojka, když se to začalo všude hodit, tak museli odhadnout, že to tady taky nevydrží věčně. Nicméně zůstali věrně do zimy 89. Děkuju. Tak přátelé, hlaste se. Já bych se vás jenom ráda zeptala, jestli vám ještě stále chutná ten chleba se sádlem a se škvartama. Jestli ten chleba ještě stojí za to, jako dřív. Sádlem a švákami miluju dodnes. Já taky. Strašně dokud. Dít mi to doma trochu zakazuje. Navíc v Čížové, což je kousek od Orlíku, tam pečou ještě výborný chleba do dneška. Ano. Je to pekárna na Křižovatce dole. Je to pravda.